Zdravím všechny radši hráčky, vítám vás u nového videa. Předtím než začneme, tak dejte like a odběr, protože 99% těch se dívají na tohle videa, nemají odběr. Takže ho zaklikněte, červené tlačítko dole, like, na to nezapomeňte, koment. A dnes si ukážeme v Grove Garden, jak získat Emberly ne zdarma, ale jak je prostě získat. A řeknu vám na to 3 způsoby. První způsob je ten, že si, nebo je to způsob, spíš takové, jak to získat. První způsob je našetřit si 15 milionů. Druhý způsob, druhá věc, co k tomu potřebujete. Musíte být v 13:40, musíte být ve hře. My si tady za chvilinku ukážeme a uvidíte, jak to funguje. A bude to zrychlený záběr a potom, jak to bude těch 13:40, tak vám to zpomalím. Tak příjemné sledování a like a odběr. Teď jste viděli 2, ale místo toho, co to není na kameře, ale místo toho jsem měl dokonce, na tady jsem aspoň získal asi 18 mushroom, takže moc se to nepovedlo, no. Ahoj.